Tak ahoj, já jsem Lenka a jsem tady za Maitris nadaci a tady mám Lenku a Pepíka. Ahoj. Zasázíme stromy. No a už jsme to dneska všechno zasadili, těch 33 stromečků, a já bych vás se chtěla zeptat, jak jste s námi spokojeni. No. Pepi, dneska hlavní šéf. No tak já musím říct, že dnešní sázení jsem si já užil ze svých sázení prostě na jedničku. Takovou partiu lidí, aby se při tom sázení tak nasmál, jsem prostě nezažil. Takže já s Maitris, pokud budeme spolupracovat, jsem pro ně dal dávat za další spolupráci. Tak to a sázení je perfektní. Tak mi zase rádi přijdeme. A já musím říct, že když Pepi kvásil 33 stromů a 10 až 15 lidí, tak jsem si říkala, tak to si beru svačinu až do večera. Takže jsem jako teďka opravdu překvapená a klobouk dolů, že je poledne pryč a vlastně my máme hotovo. To je náš standard. Tak to vás berem kdykoliv. Jo,